Pojďte se mnou do kabiny ocelářů za Adamem Polaškem. Adam, můžete neposlechnout trenéra? To my nemůžeme. Pan trenér má totiž vždycky pravdu. Jaká je nejotravnější věc na trenéru? Že vidí úplně všechno. I to, co dělám dobře, i to, co dělám špatně. Dokázal bys nás učit na základní škole? Možná v nějakých menších třídách, ale myslím si, že třeba školku bych zvládnul. Pro oceláře Třinec Alena Lisková.